možná bude plná. Jak už bylo zmíněno, tato konference není jediný bod programu Eitingerovských oslav z tého výročí narození Lea Eitingera. As it was mentioned, this conference is not the only thing that's part of the celebration of 100th anniversary of Leo Eitinger. Ráda bych zmínila dva významné další počiny. I would like to mention two more significant acts. Jedním z nich je výstava, kterou můžete vidět tady v předsálí na kopě. One of them is an exhibition that you can see in the hall in front of this room. Tato výstava vznikla díky spolupráci s norskými partnery z Židovského muzea v Oslu. This exhibition was created with the help of our Norwegian partners with the Židovské muzeum v Oslu, Jewish Museum in Oslo a Centrum holokaustu v Oslu. And the Center of Holocaust in Oslo. A také Židovské muzeum v Trondheimu. And also Jewish Museum in Trondheim. A ta výstava vznikla také díky podpoře poslankyně Evropského parlamentu Zuzany Brzobohaté. For this exhibition we also had support of Mrs. Zuzana Brzobohatá, poslankyně Evropského parlamentu. Member of European Parliament. Děkuji. Tím dalším počinem, k kterému teď se přejeme všichni, tak je vydání knihy Vzpomínek Lea Eitingera. Another act that we will focus on right now is publishing of the book of Leo Eitinger's memories. Ta kniha je také vlastně se zrodila díky spoustě náhod. This book was also created thanks to many coincidences. A knihu vlastně originál norský nám poskytla paní Jitka Lendová, která bohužel tady s námi z vážných důvodů nemůže být. The Norwegian original was provided to us by Mrs. Jitka Lendová, who unfortunately cannot be here today for some serious reasons. Já bych tedy poprosila nyní paní Evu Hánovou z nakladatelství Doplněk. Měla bych asi říct také důležitou věc, že vlastně nakladatelství Doplněk se věnuje dlouhodobě vydávání norské prózy. Therefore, I would like to ask Eva Hánová from the publishing house Doplněk, and it's necessary to say that this publishing house, in a long-term focus, publishes Norwegian literature. A kniha vyšla díky podpoře norské nadace Nula. And this book was published thanks to support of Norwegian donation fund Norla. A také nadace Židovské obce. And also Jewish Association. Vážené dámy, vážení pánové, já jsem tady dnes v zastoupení pana Jana Šabaty, ředitele nakladatelství Doplněk, který nemohl se zúčastnit této konference slavnostního zahájení a přečetla bych vám ráda pár slov, která jsou určena pro vás. Dear ladies, I'm here on behalf of Mr. Shabata, the director of the publishing house, who unfortunately couldn't be present, and I would like to read a few words in his name. Vážení přátelé, je mi líto, že nemohu být v této chvíli s vámi. Četba příběhu Lékař pro život je hlubokým zážitkem. Nemá smysl opakovat cokoliv z obsahu. Dear friends, reading of the book Doctor for Life is very deep experience. It doesn't make sense to repeat anything from its contents. Kniha hovoří sama za sebe a každého z nás jistě osloví. The book speaks for itself and I'm sure it will approach everyone. Přeji konferenci ke 100. výročí narození Lea Eitingera zdárný průběh. I wish very happy run to the conference organized to the 100th anniversary of Leo Eitinger. Jsem velmi rád, že žiji ve městě, ve kterém strávila tato významná osobnost část života a že naše nakladatelství Doplněk mohlo o Leu Eitingerovi vydat knihu. I'm very happy that I live in the city where Leo Eitinger spent part of his life, and I'm also very happy that I could publish a book about him. Thank you for your attention. Nyní bych ještě poprosila paní docentku Miluši Juřičkovou, která je překladatelkou knihy, aby nás seznámila s tím, vlastně, jaké to bylo pracovat na překladu. Já děkuji, že Lenka Soleset bude těchto pár slov překládat. Především se musím zmínit o tom, co doopravdy vypovídá norský titul knihy.
Först vill jag nämna vad som den norska boktiteln virkelig ser ut. Lege for livet neznamená jen lékař pro život, sloužící životu, ale také přinejmenším stejně silně lékař na celý život. Člověk, který vykonává své lékařské poslání za všech okolností, s celým svým životem. Lege for livet, det betyder ikke bare lege for livet, lege som tjener livet, men også og minst like sterkt lege for hele livet. Et menneske som utøver sin legeprofesjon, sitt kall under alle omstendigheter og med hele sitt liv. Norský podtitul je Leo Eitinger menneske. Člověk, který je všemi smysly celou svou bytostí přítomen v okamžiku, kdy ho ten druhý, jeho bližní, potřebuje. Menneske je obtížné slovo, ale znamená bytost naplněná láskou, které se říká empatie. Den norske undertitelen Leo Eitinger menneske. Menneske er menneske som er med alle sine sanser, med hele sitt vesen til stede i øyeblikket, når den andre, hans neste, trenger ham, er i nød og trenger ham. Et menneske er et vesen fylt med kjærlighet og empati. Životopis Lea Eitingera má řadu zajímavých rysů. Nebudu je opakovat. Jednak Eitingerovy vzpomínky zachycují totiž Brno meziválečné. Brno, v němž vycházely lidové noviny na české. Brno, v němž bylo dostatek místa pro kulturu českou, německou a židovskou. Biografien til Leo Eitinger har en rekke interessante trekk. Det er mange, men jeg nevner at det først var at Leo Eitingers minner fanger opp datidens Brno. Brno mellom to kriger. Brno, hvor folkeavisen Lidové noviny ble utgitt i Česká gaten. Brno, hvor det var nok plass til tjekkisk, tysk og jødisk kultur. Velmi dobře si pamatuji, jak moje maminka, která se narodila jen o 6 let později než Eitinger a chodila do německé školy, mi ukazovala v sešitě text československé státní hymny, česky a německy dětskou rukou vedle sebe v sešitě napsané. Jeg husker veldig godt da min mor, som var bare 6 år yngre enn Leo Eitinger, og som gikk på tysk skole, viste meg sitt skolehefte med teksten til den tjekkoslovakiske nasjonalhymnen både på tjekkisk og på tysk. Det var skrevet med barnehånd ved siden av hverandre. To je podle mého názoru to, co je pro mě nejdůležitější, co tato kniha vypovídá také o atmosféře Brna, na které Eitinger vzpomíná. Og dette bekrefter etter min mening atmosfæren i Brno som Eitinger erindrer. Dále chci upozornit na to některé pasáže o období březen 43 až leden 45, které strávil jako vězeň v Osvětimi, pak následoval pochod smrti do Buchenwaldu, o kterém píše, že byl nejblíže naprostému vyčerpání a zhroutil se v příkopu u cesty. Videre vil jeg nevne at noen avsnitt som beskriver perioden fra mars 1943 til januar 1945, altså tiden som Eitinger tilbrakte som fange i Auschwitz, senere fulgte det dødsmarsjen til Buchenwald. Om denne marsjen skriver han at her var han nærmest til en absolutt utmattelse, og når han brøt sammen, falt i grøften ved vejen. Zachránil ho norský kamarád Julius Palciel z Trondheimu, který ho vzal za paži a přinutil ho pokračovat ve strašlivém pochodu. Da ble han rettet av sin norske venn Julius Palciel fra Trondheim, som grep ham under armen og tvang ham å fortsette i denne forferdelige dødsmarsjen. Tyto pasáže stojí v přímém dialogu s texty Elie Wiesla, chlapce ze Sigetu, který popisuje tytéž situace, tytéž spoluvězně, tytéž mučitele. Když se mnoho let po válce oba dva muži setkali, spojilo je hluboké přátelství. Altså, disse avsnittene står i en direkte dialog med tekstene til Elie Wiesel, som var født 1928, en gutt fra Sighet. Han beskriver de samme situasjonene, de samme medfangene, de samme som torturerte dem. Da Eitinger og Wiesel traf hverandre igjen mange år etter krigen, utviklet det seg et nært vennskap.
Právě proto pozvala Barbora Antonová dopisem Eli Wiesla do Brna na tuto konferenci. Ze zdravotních důvodů se však omluvil, jeho dopis je ke knize přiložen ve francouzském originálu a českém překladu. Och det var därför Barbara Antonova inviterade Eli Wiesel med ett brev till denne konferensen i Brno. Helsesituasjonen var grunnen til at han ikke kunne komme, men hans brev til oss er lagt inn boka både i fransk originál og i tjeckisk oversettelse. Autorem životopisu je Magne Skjæraasen, známý norský novinář, se kterým jsem se v únoru letošního roku setkala v Oslo. Forfatteren til biografien er Magne Skjæraasen, en kjent norsk journalist som jeg fikk møte i februar i Oslo. Kniha vznikala z poznámek a z vyprávění zachycené na magnetofonovém pásku. Denne boken er basert på notater, men også på fortellinger som ble tatt opp på kassetter under samtalene. Vzpomínal, že rozhovory o holokaustu musely být pro Eitingera velmi bolestné. Šel při popisu do značných detailů v této knize, jako na jediném místě v celém svém díle, zachovával však přísnou věcnost, nesnášel sentimentalitu nebo dramatizování. Han erindret Magne Skjæraasen at disse samtalene om holocaust måtte ha vært veldig smertefulle for Eitinger. Han beskrev detaljert, men han beholdt en streng saklighet. Han hatet sentimentalitet eller dramatisering. Skjæraasen mi řekl, že Eitinger tuto knihu nechtěl ani redigovat, ani kontrolovat, ani číst po jejím vydání. Nadšená však byla jeho manželka Lisa. Na její doporučení se prý Eitinger ke knize vrátil i jako čtenář. Magne Skjæraasen fortalte meg også at Eitinger hadde ikke engang lyst til å redigere boken, kontrollere eller heller ikke lese den etter at den ble utgitt. Men det var hans kone Liesel som ble entusiastisk over boken, og på grunn av hennes anbefaling er det sannsynlig at også Eitinger leste boka til slutt. Vzhledem k tomu, že kniha vychází u příležitosti z tého výročí Eitingerova narození, rozhodl se Magne Skjæraasen, že veškerá práva nakladatelství Doplněk postoupí bezplatně, aby kniha mohla vyjít česky. Med hensyn til at boken blir utgitt ved anledning av 100-årsjubileum av Eitingers fødsel, bestemte Magne Skjæraasen seg for å gi alle rettigheter til det tjekkiske forlaget Doplněk gratis, for at boken kunne bli utgitt på tjekkisk. Magne Skjæraasen byl pozván na tuto prezentaci a konferenci, ale ze zdravotních důvodů se omlouvá. Telefonoval mi minulý týden a prosil, abych této konferenci předala srdečné pozdraví a lykke til, což tímto ráda činím. Han ble også invitert til denne konferansen og til denne lanseringen, men han måtte beklage at det ikke var mulig på grunn av helsesituasjonen. Han ringte meg forrige uke og ba meg å overgi hjertelige hilsener og lykke til med konferensen, og det gir jeg gjerne videre nå. Nacházíme se v budově, kde Eitinger skutečně chodil do školy na lékařskou fakultu. Nebo řekněme to tak, v této budově byla lékařská fakulta za dob Eitingerovi. Og vi er nå i bygningen hvor det var medisinsk fakultet under Eitingers tid. Det var i denne bygningen. Děkuji za pozornost. Takk for oppmerksomhet.